Já vás vítám u dnešního dílu, samozřejmě na Star Devily, případně samozřejmě u streamu podle toho, kde to sledujete. Tak, dneska se samozřejmě pustíme do další prácičky na farmě, takže jo, uvidíme, co se dneska odehraje. Každopádně možná padne nějaký to rozšíření baráku, takže to se uvidí. Tak, každopádně mám u sebe nějaký geodici, samozřejmě necháme rozbít. Aha. No, vypadá to, že lidi aspoň na tu farmu fakt trošičku stará, každopádně já se zase nepřepsal titulek, takže to já jenom rychle udělám. A pustíme se na to. Jak se omlouvám, začal jsem zase trošičku pozdějc, nakonec jsem mi ani s tím pořádně nechtěl zapnout, takže jo. Naštěstí se to vyřešilo rajem, takže pohodě. Tak, skočíme si za zvířatama. Já jsem se za kyblíček. Tratě do DOS Game, vítej na streamu. Tak, samozřejmě ošáme všechny zvířata, co tady máme. Vajíčka jsou potřeba. A boša všechny zvířátka. Máme tady dost fialových. Problémem samozřejmě je, že ta majonéza. Mimochodem je tu se mnou Natka, takže pokud uvidíte něco v chatu, tak je to jasný. Když pozdravit aspoň. Jako když zamáváš, tak to moc efektivně nebude. Tak. Tady tenhle systém těch zvířat mě to celkem štve. Tady vyloženě, kdyby udělali něco takového, jako že by se ty zvířata označovaly, který prostě jsem ostřílal nebo od kterých jsem zamlíkl, tak by to bylo samozřejmě lepší, bohužel takhle to nefunguje. A já teďka nemůžu ani ostřílat ovci, to je výborný. Jinak viděl jsem Gudíka, že Gudíku tebe taky vítám, až jsi tady ještě vydržel. Říkal, že posloucháš metal, takže je mi jasný, že nějaký stream tě ani moc nezajímá. Gudíku, prosím tě, tady není čas na to poslouchat nějaký písničky, začal konečně stream. Takže je jasný, že jediný, čemu se teďka musíš věnovat, je samozřejmě můj stream. Nic takový, jakožto písničky. Mimochodem, oznamoval jsem samozřejmě zase, že začnu později, je mi jasný, že to oznámení taky nebylo nějak extrémně rychlý. Každopádně začal jsem o něco později, takže asi tak. A víš, že můžeš psat třeba z telefonu, nebo... Ne? Jako v pohodě? Dobře. Tak, samozřejmě ošáme zaslyšený zvířátka. Tak když je nevošáháš, tak chápeš potom. Nic neprodukují. Tak, mám tady další oagrezin. Ne. Mm-hmm. Ne. Vajíčka samozřejmě necháme předělat. No moje vajíčka rozhodně ne. Hej, tak si vem židlu. Ach jo. Tak. Jo, vajíčka necháme předělat. Říkám, škoda, že ty fialový vyložení, když se předělají, takže potom z nich není třeba nějaká lepší kvalita majonézy. Což by taky bylo fajn, ale bohužel. Ale tak jako sice když se dají prodat, jakoby když se prodají, tak samozřejmě něco málo vydělají, ale není to tolik, kolik bych dopravy chtěl a rozhodně ne z majonézy. Cože, to co zase můžu. Ježíš. Píše to Kavi, jak co myslíš? Jo, vlastně můžu za všechno. Co to mám požádaný stream, přesně tak. Nemůže za nic. Tak, ještě mám nějaký dvě mlíka, to akorát tak vychází. To je výborný.
Tak, prodáme pírko. To si musím nechat to rozbít, no. Jasný. Já prodám aj tady ty věci a samozřejmě třeba tady ten, že jak se to jmenuje, tady to aloe, nebo sakra, jak se to jmenuje. Každopádně ono to sice něco málo přidává, ale nedává to tolik. Já když už si budu brát něco na sebou na jídlo, tak tady mám toho trošičku víc. Takže dá se pojet něco jiného. Samozřejmě já si tady furt můžu dělat ty jídla, které tady jsou, každopádně. A není na to čas a rozhodně, když se rozhodnu jít už do toho dolů, tak není potřeba, aby si to sebou bral nějak moc. Takže asi tak. Tak. Máme další chili papričky. Já furt čekám akorát na to, čekám samozřejmě na tu kukuřicu, protože bez té to jaksi nepůjde. A zatím ani neporostla pořádně, no. A tak samozřejmě to má svůj čas, už je 14. teda, já teďka nevím kolik tam se, že jak dlouho trvá, než samozřejmě vyroste. Ale tak jako je to jedno, protože ona roste aj na podzim, co znamená ve chvíli, kdy nám přejde podzim, tak prostě ta kukuřica neodumře. A my můžeme v klidu sbírat dál. Tak, to je to celkem dost, říkám, tady bych chtěl akorát ještě sehnat takový ty jablíčka, které by nám to tady sbírali automaticky, abych to tady musel sbírat a já myslím, že to bude celý, navíc ve chvíli, kdy samozřejmě tady něco takového budu mít, tak potom budu mít třeba více času, abych chodil do dolů nebo tak, takže to tím celkem vynahradí, ale je potřeba stát drobno, bez toho se jaksi neobejdu, Jo, ty rajčat máme celkem dost, to se musí nechat. To by ti vydrželo na celou zimu pomale. Se podívej, kolik to je. Jinak to je samozřejmě jeden z drob nám tady roste, to je tady tohle sto. S tím, že... Jo, melouny ještě nám neporostly. S tím, že samozřejmě bude jeden a já jich potřebuju těch 12. Každopádně ono jde o to, že já tady než si budu moc pořídit tady ty jablíčka, to jsem řešil minule, tak bude potřeba sehnat nějaký ty mise, s tím, že jsem se díval, že tady vpravo nahoře má být nějaký doupy, nějaký bažiny. Samozřejmě mise se tam ještě nedostali, takže na tohle ještě jakoby uvidíme, než tam dostaneme. Prostě bude potřeba samozřejmě plnit nějaký úkoly určitý, který já ani neznám pořádně. Takže to je hudba budoucnosti. Tak ještě jenom se omlouvám, až začneme pozdět, jako každopádně záznamy jsou všude. Samozřejmě ukládám je na YouTube a ještě jenom opakuji, že ve chvíli, kdy něco na streamu, na Twitchu, tak to tam asi 3 týdny vydrží. Takže ve chvíli, kdybyste náhodou nestihali stream jako takovej, tak i kdybych náhodou, tak v ten den, samozřejmě to zhruba trvá den, než to vyuploaduju na YouTube, tak ten den můžete v klidu na to koukat na Twitchu, můžete si to pustit v záznamu. Takže jo. Asi k tomu, proč mám, nebo respektive, když jsou stream později. Tak já tady mám nějaký ty 4 geody, takže já se ještě mrknu dovnitřku, jestli náhodou tady nějaký nemáme. A já bych je potřeboval trošičku porozbíjet, ale vypadá to, že asi ne. No dobrá, zkusíme si aspoň rozbít tady ty 4. Protože aspoň co málo z toho může padnout. Tam mám jídlo zdarma, výborně, já jsem si akorát nevzal sebou, no ne krumpáč, ale motiku, abych si rozbil samozřejmě, nebo abych vykopal samozřejmě ty červíky, ale tam někde něco bývá užitečný, jo. Líčnatka. Ty chceš dítě? Asi jo. Jo? Víš, ono už to roste. Já myslím, že ne, hele.
Už to tady pěkně. Zkus, kope. Už to kope. Mhm. Afo. Za to. Jágu, děkuji, já tam budu muset zajít, no. To je pravda, že tam budu muset zajít, protože bez toho tak si nepůjde. A... já nevždycky si na to vzpomenu, no. To je ten problém, to je ten problém. Emanit. Ale zatím nic pořádnýho, no. Jako to za to se hodí, jako jasný, že se to hodí, ale je to k ničemu celkem. Teďka už. Ano. Tak chceš si to vzít? No, když vypojíš to noťasu káblík, tak ho chcípne, víš? Tak, máme tady sejry a majonézu. Tak, nějaký to uhlí. No říkám, kdyby tady to bylo trošičku víc a... nebo i to iridium by se hodilo, tak samozřejmě je to lepší. Všechnecka má dítě, jestli se trochu přerostli. What? Kavi, já ti ten ban fakt asi nakonec dám. Ty o něho fakt nemáš daleko, kámo. Dneska už baně, když dáme nějaký to, dáme nějaký dáreček. Já ani nevím, jak jsem si... Jako to tě na tom zaráží, jo? Nevím. Tak, líč. This is a really nice gift. Thank you. Co mi mám? Chci majonézu? Fuj. Ti klidně dám majonézu, jestli chceš. Jako po domácku vyrobenou. Tak, tady tohle se prodá. Vem si židlu. No. Nebo si vem ten noťáv. No. Tak. Já jsem mohl dát tu kytičku. A už to chtít nebude. Kytičku schováme. Tak. Já si skočím ještě do města, jestli tam náhodou není nějaký questík. Jak to tady vypadá s tím obilím? To ještě není vyrostlý, takže na tohle máme čas. Říkám, tady bude největší problém, až nám ta vyroste ta kukuřice, protože s tím potom budeme lítat jako blázní. Já nevím, proč se ptáš. No, já ještě ptám kvůli hlasivkám, víš. Jo, aha. Tak asi jsou z hrobu, no. Co se dá dělat? I'm running low of the quartz. If you saw me, bring me one. Já chabu. Co? Já si ho čtu rychle, víš? A... Sebastian by potřeboval nějaký ten přepálený kvarc, což samozřejmě máme. Teoreticky bych mu mohl dát, ale jde o to, že mě to samozřejmě zmizí. A 150 goldů je celkem málo teda, jako pro mě je to hodně málo. Takže... Co jsi dělal? Takže peníze, které tady vyděláme, prostě denně vyděláváme třeba 15 litrů, takže teďka už mi ani ta 150 nějak nepomůže, no. Uvidíme případně to, případně samozřejmě mu to dám, ale kvarc je nedostatkový zboží teďka pro mě a radši si ho nechám, než abych ho někomu dával. Tak. Jídlo máme, farmu máme obstaráno, takže máme zase zhruba nějaký ten večír. Mohli bychom se pomaličku podívat na nějaký to community centrum, jestli náhodou. Jestli náhodou tam není něco, co bychom tam mohli rovnou hodit. Nemají zapomenout na ten les. Ano, Gudíku, už tam jdu. A děkuju ti na ty, že jsi mi to řekla. Sticha. Čtu, ale tak já nemůžu koukat na dvě obrazovky zároveň, víš? Já to na rozdíl od jasný.
To je pěkný prasátko, že tohle. Co já, no. A prosím ti. Svíčka, palice, nebo co to sakra. Říká se provedu, pane. Jasně, to asi ne, hele. Tak, hardwoody naberem. Vážně přemýšlím, co s tím, jestli půjdem do toho rozšíření toho baráku, nebo se koupí něco jiného. Každopádně uvidíme. Uvidíme, protože hardwood je taky celkem nedostatkový zboží a je to fajn to mít, samozřejmě. Tak. Slimeové jsou tady celkem fajn, ale ono jde o to, že ti slimeové jsou tady takový dost už jako useless. Oni to jsou, tady jsou slimeové, které jsou v podstatě na prvních levelech. Teďka jsem je nějak zesvětlil z nějakou důvodu. První levelech, co znamená, teďka když sem přijdu, oni mě téměř nic neberou. Já jsem nechal koně. Takže asi tak. Jak on by sám došel bez tak. Vem si židlu. Tak, ty melony, já bych to viděl tak, že tady ty melony budou do druhého dňa už hotový. Takže asi tak. Tak, něco teda schováme dom. Hardwoody samozřejmě, to je klasika. Jako už to pomale přibývá. Přibývá, takže... sice je potřeba 150 na další upgrade, co znamená, jako je to celkem dost. Ale jako určitě to není nic, co by se nedal stíhat, nebo případně, že by se to nedal zvládnout. Jako určitou dobu samozřejmě to potrvá, než se to sežene. Ale já myslím, že bude OK. Tak, mám 8 večer. Takže asi se půjdeme vyspat. Takže co teďka, že jo? Nějaký dřevo teda máme. A vypadá to, že teda... Určitě asi půjdeme do dolů, protože to je taky potřeba. No říkám, jako asi tady vidělám 13, to je 14 za jeden den, jako těch 150, co mě to nabízí za ten kvarc. Mně už se to ani nevyplatí. Jako rozhodně by se mě vyplácelo, samozřejmě teďka jsem dali zase hodně té čili papričky. Ale jde o to, že ta samotná, jakoby, že pokaždý tam něco je, no, buď ty rajčata, nebo čili paprička, takže se dá vydělat na obojím. A celkem úplně na pohodu. Tak. Dáme kytičku. Co s tou kočkou děláš, pro boha? To mě leze. Ne, už tam nechodí. It's summer, that means the house is full of flies. Don't worry, I take care of them. Tak, skočíme se samozřejmě za zvířatama. Tak, ošat zvířátka, klasika. Máme zase tady králičí tlapku. Sice nevím pořád něco s tím, ale ok. Jako dá se to prodat, samozřejmě se to dá prodat jako všechno asi tady. Samozřejmě za určitou cenu. Ale ve chvíli, kdyby jsme to třeba dali do nějakého craftingu nebo něčeho takového, možná se to vyplatí víc, no. Tady se dívám, že asi, jo, máme tady zase rozbořenou zeď. To je zajímavé, protože Lich nedávno teda tvrdila, že to opraví, takže to těžko říct, jestli se to vykašlala, nebo... Já taky teda, no. Když je to rozbořený.
Pasko, nemám mlíko. Já bych se měl podívat, kolik tam máš sena, protože přece jenom to určitě bude docházet. Ježišmarja. Ale... Hele, už nám vyrostla nějaká kuřica. To je neskutečný. Mohla bys je přestat olizovat! To byla ta kočka. Tak předám nějaký ty vajíčka. Nějaký ty vajíčka. Tak, samozřejmě mlíko taky. Big milk. Výborný je, že už nám tady roste nějaká ta kukuřica, takže přece jenom něco málo tady se dá sehnat. Respektive samozřejmě se to prodá a z kukuřice tak něco málo teďka bude. Navíc taková kukuřice se produkuje téměř furt. Takže teoreticky teďka přísun peněz bude jasný. To je prostě jasný, že jo. Já nevím, proč po tobě leze. Je ti jasný, že jako když máme jenom... No nic. Rozhodně to není tak, jak to slyšíte. Je to žádný dvojsmysly, prosím, děkuju. Tak, u agrezinu už máme 168, to je až neuvěřitelný. To je až neuvěřitelný, samozřejmě nemám matroše na to, abych udělal ty sury. Takže asi tak. Samozřejmě tu králičí tlapku nebo tak něco, tak to se prodá, já to teďka nepotřebuji. Akorát teďka nevím, jestli náhodou. Já možná nějakou mám schovanou, ale já teďka nejsem si jistý, jestli jsem měl do toho komunitního centra. Na to se samozřejmě mrknem. Kukuřicu tam mám dát 5 zlatých. Tady ty zlatý, to je jakový naprd, protože já automaticky tohle všechno prodávám. Protože vím, že z toho budu mít dost jako peněz, ale nechce se mi to samozřejmě schovávat, protože buď na to zapomenu, anebo to samozřejmě. Buď to prodám, nebo prostě to akorát někam hodím. Ale teďka se dívám, že tady je potřeba 6, nevím počítat. A teoreticky bychom to mohli splnit, protože tohle máme, to máme takhle 3, protože tohle se tam dá narvat. A jabko seženu. A tady tyhle ty 3 bych teoreticky taky mohl sehnat, protože máme ty ovocní stromy. A já jsem kupoval od každé minimálně jednu, takže tohle by se taky dalo sehnat. Takže tohle asi uděláme do příště. Nebo dneska ještě možná, ale je potřeba se na ty věci. A teoreticky by se na to mohli vrnout hned, takže já se na to podívám, jestli náhodou já nemám látku, no tak to je nemilé teda, ale tak to nevadí, no. Hold, co se radil, každopádně já se budu pamatovat, že potřeba látka a koupí, sežene se látka. A marve se to tam. Nevím, proč na tobě sedí. Webka nebude, teďka... Gudík říká, že chce webku. Kavi taky, no. Kavi tady. Jestli ho chceš olizovat, tak jedině s webkou, píše Kavi. Hej, to neříkejte, protože mi jasný, že jak to je budu streamovat s Natkou, tak ve chvíli zapnu webku a mě začne olizovat, že? No to samozřejmě ta kočka. Ty bys si z toho nedovolila přece nikdy. Mhm. Tak máme tady další baterii, samozřejmě já je prodávám, protože říká, nejsou potřeba.
prosím tě, nic neuka. Ježišmarja. Co tam děláš s tou kočkou? Tak, majonézu. Líč už jsem dárek dával, mám dojem, no asi jo. Tak, zvířata máme obchozený. Tak. A tady to zatím tak nějak pobíhám po farmě, takže je potřeba asi něco udělat. A uvidíme, ještě asi koupíme další seno, ale říkám. Výborný. Tak, chtěl by to samozřejmě rozšíření buď toho baráku, nebo sehnat jakoby něco dalšího. A jde mi o to, hlavně o ten sklep, který tady je nově přidaný. Co s něho děláš? Tak si chce lehnout, ne? Tak jo, ne? Na mě, díky. No. A samozřejmě ve sklepě potom budou ty sudy na ty vína, které tam můžou být nějakou delší dobu. A ty se potom nějakým určitým způsobem prodají za samozřejmě vyšší cenu než klasika. Takže na to se určitě podíváme, určitě jakoby tohle budu chtít co nejdřív. Už jenom z toho důvodu, že se tím hodně vydělá. Ale uvidíme. Je potřeba samozřejmě rozšířit barák jakoby aspoň do toho dalšího domku, co znamená jakoby, že tam budou ten dětský pokojík. A to bohužel stojí těch 150 hardwoodů. Takže to je potřeba sehnat. A takže to samozřejmě tam zajdeme potom, jakoby musíme sehnat další tady ty hardwoody. Jako máme jich celkem dost teďka už, když se to tak vezme, když tam budu chodit každý den. Tak za nějakých 7 dnů by se dal říct, že to budu mít. Dodos game, cože? Je zabodní na magický les, neboj se, já tam skočím, já teďka o tom mluvím, že tam hrozně budu muset jít, no. Hrozně tam budeme muset zajít. Tak. Kozí sýr, výborný, to jsme chtěli sehnat, teďka nevím, jestli ne, hodou, nekecám, ne, bez takže ne. Ne, máme tam klasický sýr. Dobrá, dáme tam kozí sýr, je potřeba teda tady tohle z toho. No říkám, já už tady mám víceméně plnou bednu, takže to je potřeba potom samozřejmě někde pouklízet. Protože... Protože tady už to začíná být pěkně plný. Tak, tady tohle, ne, už tam ani nenárvu, to je špatný. Takže si vezmeme tady ty vajíčka, které vyloženě jsou víceméně ne k ničemu, ale samozřejmě mě tady zbytečně zabírají místo. A narveme je do mašin. A co děláš, co chceš? To máš lidi. Tak. Sýry teda prodáme, tady ty klasické nejsou potřeba. Majonézu taky, ale tohle si teda zatím tady necháme někde. A hodíme to zatím sem do bedny. Kraj touchpadu. Aha. Tak. A... Veverka, neuvěřitelný. Ještě tak, kdybych na to zapomněl, mě to připomeňte, že tady ten kozí sýr mám zde mezi téma, já vím, je to na prd, ale mám to mezi tady téma kovama, co znamená, když tak to tam budu zatím házet, už jen z toho důvodu, že tady není místo nikde. Škoda teda říkám, že nemáme tu látku, to se samozřejmě sežené. To není to zase takový problém, ale je to furt určitá práce, která tady prostě budu muset proběhnout. Já si skočím na ty ovocní stromy, to je další věc, kterou budeme potřebovat. Já vím, že mě tam rostou zatím 2 nebo 3, teďka nejsou si jistý, ale... Má plnou bednu věcí. Do komunitního centra.
A co myslíš, Gudíku, co myslíš? Tak mi to, já to již nevím, já to vím, že... No totiž naprd, že tady prostě jakoby nevím přesně, které ty věci tam jdou a které už jsem tam náhodou nedal. Je to takový dost nepřehledný, bych řekl. Ale... Nevypl jsem ti zvuk. Ale samozřejmě, uvidíme, když tak tam říkám, já budu to tak nějak dělat postupně a uvidíme, tady jde o to, že vždycky jakoby si kontroluji věci, které tam prostě třeba ještě nemám, jestli náhodou je někde nemám po bednách. Tak samozřejmě je potřeba orange, je potřeba peach. Takže to si samozřejmě někde schováme. A dáme to zatím sem. Ne, dáme to jinam, dáme to sem, minimálně po jednom. Říkám, když tak, když vám tady něco nebude sedět, tak tady ty věcičky si schovávám jen díky tomu, abych to dal do toho komunitního centra. Takže asi tak, já se ještě mrknu v rychlosti. A orange máme, peach máme, takže teďka už mě stačí ta meruňka, kterou tam musíme dát. A já myslím, že to bude komplet, protože tohle se sežene, tohle už mám. A minimálně budeme mít tady tohle, tenhle bundle hotovej. Tady tenhle. A už nám budou zbývat jenom jich tady pár. A jak se tak dívám, tak stejně tak... Já teda nemám tady to bílý, to ani nevím, z čeho padá. Teďka bych možná i kecal, ale... Já mám tady ten duck egg a pak tady mám ty klasický, jakoby ty klasický vajíčka. Ale nevím... Nevím samozřejmě, kde se dají se na ty bílý, to bych možná aj kecal. Tak. Takže tohle by se taky určitým způsobem dalo. Nejhorší problém bude tady tohle, to samozřejmě melon se dá se na pumpkin, se dá se na kukuřica. Ten parsnip možná taky. Ažmena, víš, od vynálezu písma by měl být problém psát poznámky, kde co chybí. Gudíku, ty si myslíš, že mám čas během streamu ještě si tady zapisovat poznámky, kde co mi chybí? Ne, nemám. A navíc, já říkám, já to teď dám... Proč mi hladíš kočku? Já říkám, já teď říkám, já se když tak mrknu na to... Na toho komunitního centra, vyloženě si zčeknu, co je potřeba a když tak to tam dohážem. To není takový problém, jako vím, co mě chybí, vím co, zhruba, co mám. Ale třeba takový ten parsnip, já vůbec nevím, jestli ho mám totiž. Máme parsnip, a ty je potřeba zlatý, no. Jsou potřeba zlatý, ty já nemám. To je špatný. A do komunity centra potřebuješ aj pomeranče, který máš taky v bedně. Bílé vejce padá z bílé slepice, ale tu já nemám, hele. Když to prodáváš, tak se nedivíš, že máš. No okej, okay, Gudíku, ale... No ale víš co, já teď nedokážu kontrolovat, víš co, že mi vypadne bílý vajíčko, proč ty zvířata zalezly. OK. A když mi vypadne já nemám bílou slepicu, no, to je ten problém. Já mám klasické slípky. Já jsem černou slepicu, ale to taky bylo na hovno, no. Ale můžu tady ostřílat ovci, ale já nemám nůžky u sebe. To dělám ještě tak potom. Říkám, já už teďka zbývá dodělat ta látka a já to tam hodím všechno. To já vím, Gudíku, to já vím. Tak říkám, já to spíš dělám tak, že si uschovávám určitý věci, jakoby snažím se aspoň z každé nějaké té části nebo z každý prostě nějaké toho produktu uložit pár kousků. A říkám, třeba takový melon tady mám taky, ale já mám jenom jeden, já bych jich potřeboval pět, což taky nemáme. Tak. Tak si potom jmenuji kurník a nakup kuřata. Hej, dalo by se, Gudíku, dalo by se, určitě, ale... Říkám, kde to chceš postavit, abych tady musel vyhranit určitý místo. Určitě místo, kde bych buď musel vykácet stromy, nebo to tam někde placenout. Uvidíme, no, uvidíme. Jako kuřat asi budu stejně potřebovat, protože by to byly vajíčko jinde neseženu, že jo. Moment, to máš možná pravdu, člověče, když o tom tak přemýšlím. Tady je potřeba jich pět.
Jedna, dva, tři, čtyři, pět, OK, tak to by se dalo, to máš pravdu, to se sem všim, díky Dodos Game, díky, díky. Máš si krvat ve zdravý ruce. Hele, víš co, tady to možná jo, ale ten čas do toho vložený tak si nepůjde. Tady nejde ani o to, ale samozřejmě jakož to o to, že... Jo, já jsem si tady dal organized svůj inventář a mám to tady pěkně rozhážený teďka. Že potom na to skočíme samozřejmě. Já jsem si to teď rozházel. Tak, máme lepší. Jdeme se vyspat, ale nějaký to pondělí. Já si budám, jestli náhodou nebude nějaký eventík. A když já skočím na ten kurník. Tak, máme 8 večer a skočíme si ještě do magického lesa samozřejmě. Já teďka nevím, já jsem možná tenhle den už byl, abych nekecal. Říká, že ty malou ještě nevyrostly. No. Říkám, počkáme si na tu vlnu. Hodíme to tam, aspoň něco málo budeme mít splněný samozřejmě z toho komunitního centra. A říkám, já to budu brát tak nějak po částech, nevyloženě jako, že bych to bral jako, že když vím, že mi tady něco chybí, že bych to tam hnedka šel odníst. A to asi ne, ale uděláme to asi tím způsobem, že prostě ve chvíli, já si budu ukládat nějaké věci a jednou za čas se na to podíváme, protože tady stejně bude potřeba jakoby sehnat určitý věci a já nemám čas, bohužel, se jakoby věnovat tady všemu ve Stardew Valley. Říkám, tady jako bude paráda, až tady bude nějaký koop, protože ve chvíli, kdy tady bude více lidí, tak každý se může věnovat prostě něčemu a je to víc na pohodu, no, takhle. Tak, skočíme si tady rozbít pařezy. Škoda, že ty hardwoody jakoby jsou takový nedostatkový zboží, samozřejmě na potom výstavbu toho baraku se to bude hodit. Ale jo. Je jasný, že ty hardwoody je tady hodně jakoby, jak bych to řekl, hodně drahý jakoby na, jako drahý materiál, co se tady dá sehnat. Nedá se nic dělat, jako to je to samé, jak to iridium. Samozřejmě iridium není taková tak moc potřeba, protože ve chvíli, kdy mám iridium, tak si můžu udělat lepší zbraně, můžu si tady udělat lepší nástroje, že jo, tak. Ale ve chvíli, kdy prostě to iridium nemám, tak se to dá udělat, protože není potřeba. Jo, mám sice jakoby horší materiály, mám horší prostě nástroje, ale nějak moc mě to nepálí, ale ve chvíli, kdy nemám hardwoody a chci si rozšířovat barák, jako je to na prd. Jo, tak to je jasný Dodos Game, že asi by se to dalo koupit, to je jasný. No ale říkám, jako tady zase... Ale utrácet za to, no, to je ta další věc. Když si to samozřejmě můžu natěžit v klidu sám. Bohužel to iridium je to málo, no, tak je to málo. Tak. Já ti tady dám kytku. Teďka možná jsem mi dal něco, co jsem nechtěl. No, dal, výborný. Já teďka přemýšlím, že jestli jsi mi náhodou nedal tu krabí sandwich, co mi dala kdysi Abigail. A tak to je jedno celkem, pokud jí to chutnalo. Tak, vajíčka. Máme tady nějakou vlnu, což je fajn, což je hrozně moc fajn. Jako na to, že to tepára z kalíku, jaká vlna, jako OK, no. Tak. Máme spoustu fialových, což je fajn samozřejmě, ale říkám, já to stejně předělávám potom na tu majonézu, takže asi tak.
Tak, tak budeme muset, nebo tady se potom musí opravit ten plot a já to udělám asi hned, protože no jak se to rozbije jednou ten plot, tak potom je problém s tím, že tady neprojdu. Jo, tady je vyložený strom. Že tady ve chvíli, kdy to neopravím, tak ono ten plot se úplně rozpadne a ty zvířata mě potom začal tebe pobíhat samozřejmě po farmě. Což rozhodně, ale rozhodně není moc fajn. A tak nedá se nic dělat, jo, to je prostě, buď si to opravím nebo ne, no, něco bylo potřeba dva kameny, ale. Ouf. Dobrá, nic, tak to doděláme. Ale dobrý je, že teďka někdo mi to tady přímo psal, to bych kecal, když tak se ti omlouvám. Ale že já si vlastně ty ploty můžu opravit takhle napřímo. Vyloženě je nemusím rozbíjet, ale prostě jakoby přijdu k ním a přehodím to jiným plotem. Což je fajn, což je rozhodně moc fajn. Tak, Milka. Milka nemá mlíko. Budík nemá mlíko. Budíku, sakra. No dobro už, no, budu počítat s tím, že holcem asi už obešel všechny. Což samozřejmě pravda asi nebude. Jo, bossa ne, já vím, že bossa nemá vlnu, ale já bych potřeboval z té ovce, děkuji. Výborný, výborný, a i na dálku můžu střílat, to je fajn. Tak, bílky jsi teďka, jestli jsem byl, abys tak, že jo. No jasný. To jsem písal já. Jo jo, dobrý, díky, díky moc za Dos Game. Jako fakt to pomohlo, no, to je pravda. Jasný, že já jsem to vždycky musel. Jako samozřejmě. Pardon, zaskočilo. Jasný, že ve chvíli, kdy prostě mám krumpáč, tak si to prostě rozbiju a dám tam nový. Ale proč bych to dělal, že to je to jakoby. Zkrátím se tím prostě jakoby čas, kterým prostě jakoby tady tohle to opravím a nemusím se o to víc starat, no. Navíc samozřejmě surka jako, teďka myslím kameny, tak ty rostou všude, takže já se o to ani nemusím pořádně starat, no. Ale je to problém, protože když se to rozpadá, tak je to na prd. Tak. Je vidět, že kukuřice se nám začala vyplácet. Jakože řekl bych docela velkým stylem. Máme dokonce fialovou vlnu, to je neuvěřitelný. Jsem celkem rád, jakože jsem přidal i něco takového, jako je prostě nová kvalita, což je samozřejmě ta fialová. Ale samozřejmě je problém akorát v tom, že ono se to stakuje jakoby na sebe. A ve chvíli, kdy mám prostě jakoby ty fialový, zlatý, stříbrný a klasický, tak mám se z takového ty kvality jakoby tak nějak na sebe. Takže ve chvíli, kdy já tady mám x prostě kvalit, který prostě mě tady akorát zbytečně zabírají místo, samozřejmě jasný, že se tím jakoby určuje ta hodnota to, tak mě to na druhou stranu jakoby akorát dělá bordel v inventáři a případně v bedně, že jo, to je naprd. To je jakoby, to by mohli pořešit trošku líp, no. Tak, poběrem samozřejmě kukuřicu, co se dá. Tak, nech si 5 zlatých kukuřic do centra, no tak to je jasný, to je jasný. Dodos game. Jo, v klidu. No to jde o to, že jo, kdybych dnes začal mluvit o tom konvenčním centru, tak si to taky nevšimnete. To je právě to, že od člověka začne mluvit, začne jakoby si to všímat, co je potřeba a co ne. Tak samozřejmě hnedka ho napadne, jakoby, že si můžete něco nechat, případně jakoby někde to sehnat třeba a i z té bedny. Že jo, ale když člověk se prostě o to nestará, to jde o to, no. Že samozřejmě já bych se normálně staral o farmu, staral bych se o doly a tak, no. Takže asi tak nějak. Tak, pobereme louny, co se dá samozřejmě.
Tak. No dobro, to je sám uvolnilo ta trošku místo, což je fajn, ale uvidíme, jestli tam budeme něco dávat. Samozřejmě 16, jo. Takže teoreticky bych tam ještě mohl rychle něco narvat, co by rychle vyrostlo. Uvidíme, uvidíme. Tak. Jo, máme to celkem dost, no. Víte co, já asi udělám novou bednu, to bude asi nejlepší, vyloženě tady na nějaký ty věci, potřebujeme 50 dřeva, to se sežene. A uděláme si novou bednu, případně přímo na... No samozřejmě tady ty věci od okominního centra, ať to taky nemusím hlídat. Ono samozřejmě, dal by se to dávat někam jakoby mezi ostatní, ale já tady mám strašný bordel. Takže asi tak. Tak, co tam teda dáme? Dáme tam teda 5 melounů, jak říkáte. Dáme tam 5 kukuřice. A co tam bychom mohli ještě dát? To je tak asi všechno, jo, samozřejmě vlnu, ta tam tak jednou byla. Jednu si přidáme na to, na samozřejmě tu látku, kterou taky potřebujeme do kupního centra. A zbytek se asi prodá, zbytek se samozřejmě prodá. Tak. Tak, vajíčka. Vejce je potřeba bílý. To já nemám, díku. Dá se tam dát samozřejmě to kachní, takže to jako si tam taky můžu dát, to si tady můžu taky schovat. A to ovoce, to je pravda, že mám zde. Takže asi tak. Jinak já myslím, že to můžeme všechno rozprodat. Kromě těch vajíček, ty se ještě schovaj, protože ty se musel předělat. Kudíku, prosím tě. V klidu. Když tak se to dělá příště, jako to zase nejde, jo. Tak. Škoda, že to je dneska Dana, která by mě hlídala kukuřice. A tak se příště. Tak, melouny si schováme. Tak a já si tam počkám ještě na tu vlnu a my myslím, že tam můžeme rovnou skočit, protože to bude mít tak nějak celý hotový. Zap si schováme. Vejce od slípky teďka nevím proč. Říkám, mám tam large milk, mám tam large egg, který máme schovaný. To tam taky můžu hodit, tohle nemám hold. A velký, aha, tohle je velký, velký mlíko, sakra. Kozí. No, hele, tak tohle ještě bude potřeba, no. Duck egg tam máme, vlnu tam máme, takže potřeba se na tohle. A to velký vejce, který samozřejmě mám někde v bedně. Jak říkám, tohle teďka přiděláváme, goat sýr jakoby máme taky. Klasické tam máme už danej. Já nemám jenom to jablko, no. Tak tam může dát meda nebo něco takového. Meda bychom tam taky mohli dát. Tím bude splněný i tohle i tohle. A ten parsnip hod nemám. A ten se myslím pěstuje na jaře, jestli se nepletu. Stejně tak jako ten melon. Melon se pěstuje, ta melon. Dýně. Dýně se pěstuje na podzim. No, tak uvidíme. Já ještě sap jsem chtěl schovat. Tak. Cože jsem to chtěl? Máme goat milk, máme klasický mlíko, máme klasický mlíko, to jako bohužel. Ale já myslím, že jakoby to vejce se dá vzít. Že to si tam hodíme taky. A počkáme si ještě na tu látku, no. Říkám, tady ještě počkat tam ty včely, až mi vyprodukují med, já myslím, že to tam můžeme hodit. A já přemýšlím, co dáme potom sem. Tady ten... O, počkej, to už vyrostlo? No tak to je neuvěřitelný. Máme ta... Ježiš, já to bych říkal Starfruit, to je Starfruit. Hlavně, že jste mě opravili, že?
Tak velký kozí mlíko říkáš? Jo, mám, vidíš to, s tím vším, díky moc. Tak, to se samodíme. OK, tohle taky jak schováme. Já to nesmím sníst, protože samozřejmě dal by se to sníst, já si tím nabustuju. Nabustuju samozřejmě jakoby staminu, ale není to potřeba. Tak zatím nám tady nic nedostal, já si mrknu do mysle, jestli tam není nějaký nový quest, který by se mohli províst. Případně se ani mrknem. Je tady něco, nějaký nový questík. A jo, hovdy. I want to train blah blah blah. Cave carrot, increase the milk production. If you find one, you can blah blah blah. Merin chce teda cave carrotku, což bychom jí mohli dát. To je máme plno, jasný. A možná tam rovno aj pojedu, protože já to mám u sebe. A projedem to rovnou spodem. Dáme jí to. Jo, ona tady zase není. No jo, co na Joze. Tak to nic, hele. Tak to nic. Jako mohl bych jí to dát přímo na té Joze, jsme u toho. Akorát si dívám, že mě finance, který jsem si tady jakoby zase tak nějak do určitého dobu nevšímá, že mi tak nějak rostl zase mnohem výš, než jsem původně čekal. Kejvka rodku, chce, mám. No jasně, že jo. Dobrý, už jsou po Joze, už se jenom vykecávaj. Uhni. Jap. Jsem zapě goldu, hodně si pomůžu, no. A tak lepší jak nic. To je jasný. Jako, ty, říká ty finance, já teďka už to ani nějak moc neřeším, protože... vydávám dostatek celkem. Tak, máme aj tu látku, což je fajn. Mohli byste to rechat, já nebojte, já na ten les jako pamatuju, jo, to je v klidu. To je v pohodě jako. Nemusíte mi to psát jako každý den. Tak, látku teda hodíme taky do bedny, ať na něj nezapomenu. A to je tak všechno, to je všechno, co potřebuju. Majonézu teoreticky, kdyby se náhodou k něčemu hodila, já si myslím, že není potřeba. Tak, ještě tady tuhle. Tak, já si teda ještě mrknu, co je ta ještě potřeba. Mně to je jasný, že trošku zastáváte kavýho, no, ale tak jako co se dá dělat. Tak, co to doděláme? Můžeme dodělat tady tohle z toho, co znamená, vezmeme si... Rovno tam asi zajedeme, ať to máme hotový. A, takže jo. Kdyby se to dalo jako nějak jako na dálku, nebo tak, to ne, okej. Okay. Fajn, není potřeba. Tak. Takže velký vajíčko. Ej, Maria, jsem se podělal, vlna tam byla, že jo? Co ještě? Ještě to jsem nechtěl. A velký vajíčko, vlna, velký kozí mlíko a duck egg. Velký kozí mlíko a duck egg. Výborný, takže tohle bychom měli splněný. A takže to tam asi rovnou hodím. A podívám se na ty další. Ale s tímhle asi počkáme, protože to ještě nemám hotový. Navíc je potřeba ještě tady nějaký ty... Ten mě jedno chybí, já to nemám. Leda bych měl někde schovaného meda. Ale pochybuji o tom. Moment.
Ne, škoda. Škoda, škoda, ale... Máme tady nějaký si zavařeniny, já jsem si tady sice nějaký nechal, zrovna ty špatný. A to se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat, já se ještě mrknu, co tady mám. Mám schovanou medagou, díkuji. Ty poslouchej, ty si děláš nějakou inventuru nebo něco takového. Jakože vyloženě si zapisuješ, kde co mám, nebo... Sakra. Není tam med, nedělejte si srandu. Aprikout, ježmara. Ne, není tam med, není. Není tam med. Ticho buďte. Žádný med jsem tam neviděl. To se vám zdálo pouze. OK, takže tohle si asi dodáme taky. A co mi chybí? Co mi chybí, očkat. Já to asi mu takhle všechno. Ať to mám nějak viditelný. Takže co sem potřebujeme? Tohle máme. A klasický serum, a tam už máme ranej. Ještě potřebujeme 3. A... To je potřeba tady ten aprikot, ten jsem tady někde viděl, výborný. Orange máme a meda. Dobrý, tak to máme splněny dvě rovnou. Ježišmarja. Dejte mi svátek. Já ten chat vypnu, bude klid, já věřím tomu, že se to tak nějak uklidní celý. Ahoj Gesingu, vítám tě, taky celkem brzo. Tak uvidíme, jestli to stíháme, každopádně, když tak tam zajdeme další den, že jo, to není zase takový problém. Teď už, když už to mám u sebe, tak by se tam měli třeba hnedka z rána, aby se to stíhalo. Tak. Počkej, to chtěl jsem přijít ve středu, abys mi mohl popřát k narozeninám. A měl jsem noční směnu v... To naštve, jo. A to si pamatuju v mým bývalý práce, samozřejmě nebudu říkat kde, kde se pracovala každopádně. A bylo docela vtipný to, že já když jsem měl narozeniny, taková story ze života, tak samozřejmě přišli ke mně lidi, jako samozřejmě byla tam místa skvělá lidí, každopádně přišli ke mně lidi pouze ti, co měli zrovna u sebe telefon a Facebook. Jakože ostatní samozřejmě nemůžu pořádně vědět, kdy mám narozeniny. Ale bylo mi jasný prostě, že za mnou dojdou tady zrovna tíhle ctí. Protože, že jo, Facebook hnedka to jelo a hnedka to vyskakovalo, jo, prostě to je takový dost. A samozřejmě pozdě teda, ale přeju ti jaký čověče. Kolik ti bylo, 15 nebo tak? No, kavě, za chvilku stejně končíme, takže to asi moc nestíháš, ale... Ačkoliv u tebe je všechno možný, že? Tak, skočíme si do komunitního centra. Kéž by už čtvrtlec... Jo, až tolik. No, mě to taky táhne, no, bohužel, jako to se nedá nic dělat. Každý rok a každý rok starší a blíž smrti. To se nedá nic dělat, samozřejmě. Čas se bohužel zastavit nedá, no.
Ale byl by to fajn, byl by to samozřejmě fajn. Tak dáreček. A ne, ne. To se na ně není možné. Tak. Vlna. Tohle a velký mlíko. Dobrý, tak tohle bychom měli splněný. Aspoň ty dva. Samozřejmě zase bude nějaké, jo, děkuju, děkuju, vyloženě děkuju. Tak a teďka ten bol se nám trošku zbývá, no to jako doděláme. Uhni. Výborně, děkuju. A mykáči jsem nikdy nepracoval kavy, to se nebojí. Tak hluboko jsem ještě zatím nikdy neklesl. Dobroš. Tak, myslím, že se to stíhlí tak akorát. Já tam ještě hodím teda ty věci, co jsme teďka získali. Takže cheese press hodíme někam dolů. Tady by teoreticky nezavazel. Pokud se dostaneme samozřejmě k tomu. Pokud se dostaneme samozřejmě k tomu sudu. Nebo k těm sudům. Tak, to si schováme, případně. Jen si dělejte se, dávám ten chat vypnu a bude klid. Tak. Dobroš, tohle by šlo. Každopádně stíháme to tak, tak. Takže jsem rovnou spat. Každopádně, já už to tady dokončím, samozřejmě máme nějakou tu hodinku, takže asi tak. Já děkuji, že to jsme sem dneska přišli, dneska to bylo takový trošku pozdějíc, ale já myslím, že to bude v pohodě. Ale uvidíme, jak to teda bude o víkendu, snad zítra by ani něco mohlo padnout, samozřejmě to se uvidí, zase v kolik všechno oznámím, takže asi tak. A jo, takže já děkuji, že jste sem dneska přišli, případně můžete mrknout na můj YouTube kanál, pokud samozřejmě nemáte ještě odběr, ale líbí se vám moje videa, můžete dát odběr. A... O můj ty bože. No nic, ten chat asi budu vypínat, no, nebo respektive asi přestanu streamovat, bude klid. Dobrý, tak jo, že se mějte a čau.